Tak dneska krásný, ještě předpověď úplně boží. V základu 2, v nárazech asi 4, sever, východ. Dostupy asi 2-2, červená od modrý. A bude tady asi milion lidí. Podle mě všichni. No a jeden už zavětvil. A je kapsovod. Pro něj ušel. Dar. Dar, borci, asím. Čus. Nazar. Čus. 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 Tak co? Z Petra Nole. Ale i v zahraničí. Překvapení, má na těch feratách. Nějaký rakušáky tam potkali. Yes! A je to tam! Zajtra zkouška. Zkouška jedna. Výborně. Zajtra. Tam je start, že tam občas někdo zavětví. A přistát dole není moc kde. Takže to je... Tak dík za doporučení, to se hodí. Myslím, že ne. Honza na Láďu, se tam hezky vyšvih, tyjo, vlevo dole.
vole. Všechno špatně, tyjo. Všechno špatně dneska. Do prdele. Oh no.
hodně tvrdý. Bylo pěkný. To mám párovku, to si Láďa má teďka speciální úkol. Letět tak rychle, abych ho stíhal, abych viděl, kudy mám letět. Že? Dobrý, vole. Couvačka.
Yes, aspoň to přistání, tyhle. Když už byl celý let hroznej, tak aspoň to přistání, tyhle. Bože. Domů, pryč. Špatný. Tak Jirka Šilhán. Jde na přistání. Láďa si to zase chce užít za těma stromama, tyjo. Blázen. Ty vole, to je blázen. Teď to narve do svahu. Ne, nenarve. Ty vole. A stromy. Těsně. Vole. Víš co, Jirko? Teď jsem si tak jako uvědomil a vzpomněl, že v tom Harachově jsem měl teda kurva štěstí. Že jsem z toho vyvázl, jak jsem z toho vyvázl. Tyjo. To jako, když to vidím, jak málo stačí, to je...